tady, toto jsou tady naleziště. Já vám poradím, jak si to připravit. Nejradši dělám vždycky smaženici, že to je jenom jako na kraji. Toto není moc do smaženice. To nebude dobrý. To do smaženice moc není, kdybych, to ne, to není ono. Tak na panvičce, na opic to jenom posolit, pokminovat a jo? Jenom tak to jako opic takovou rychlovku a pak to pokapat trošku máslem. Aha. Možná ještě nám dym, ale já jsem ji včera vyzbírala. Ale v tým těstičku to je perfektní, to vám bude hrozně chutnat. Jo, a bude mě to stačit jako pro jednoho. No tak, třeba, ještě, nám, třeba ještě uvidíme. A to dám s chlebem, když tak. Tak. A toho si můžu vzít, kolik chci. Krajíc chleba ze sádlem k tému a bude to ohromný.